Dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás v Seibentalu v Rumunsku, kde jsme 10 dní natáčeli. V první reportáži se dozvíte, jak se žije místním obyvatelům, tedy Čechům v Rumunsku. Půjdete do rodiny a zeptáte se, no tak jaký je jako prostě tady kladný, co je tady pozitivního na životě tady, co je tady jako negativního. Vemte si, že někdo bude natáčet kamerou, jo, a někdo se bude ptát, někdo bude klást ty dotazy, tak abyste prostě dostali co nejlepší informace. Dobrý den, setkali jsme se kvůli jedné věci. Chceme se dozvědět, co se tady děje v Emmentalu. Jo, tak to řeknu. Slyšíte mě? Jdeme na to. Jak se tady žije v Emmentalu? Jak se žije? Tak jako na vesničce. Jo. A to by se řekl, no. Chyba je, že byly ty povodně a jináš dobře. Jako chvála Bohu, no. A jinýho takhle? To bych... S tím se tady můžete chlubit v Emmentalu? Chlubit? Klídek v první řadě. Pěkná příroda. Pozduší zdraví, že daleko široko není žádná fabrika, nejsou který, abych to, jo. Jo, nevím, takhle, no. A z čeho tu máte radost? Radost ze všeho, ze všeho. Jo. Tady jsem se narodil a tady jako opravdu se mě líbí, jo. A všechno, teď na starobu jako všechno se mě líbí, jo. Dřívá věc třeba z té přírodě se moc nedává přednost a dneska opravdu se mě jako hodně líbí, no. No. Jaké máte tady slabé stránky? Co byste tady chtěli například změnit? No, změnit. Aby bylo víc mládeře, aby k nás jich tady bylo víc, nejenom ty starý. No. Čím bychom vám mohli pomoct my? Kdybychom například uchodili potok, pomohlo by vám to? Moc. Moc by nám to pomohlo, že třeba jste viděli ten příval, kde jaký smetí přinesl, jo, a takový, no, a to je opravdu, jako je to, vypadá to hrozný, no. To by byla velká pomoc. Líbilo by se vám, tady jsme udělali pro děti den dětí? No ano, to jo, to pozvěte i mě, já jsem dítě ještě. No, my právě to plánujeme a děláme plagáty taky. Jo, to se rád. A nebyla by třeba hrozba, kdyby přišlo málo dětí? Kdyby bylo málo dětí, myslíte? No, jako málo dětí, ano. Že by bylo? No. Já nevěřím, jako já říkám to, co tady je v Emmentalu, asi každý jediný přijde. Každý. No. Že jich málo, no, to je problém. Takhle. No. Málo, no. No. Dobrý den. No, máme i silné, i slabé stránky. To je pravda. Silné vidíte, je to to, že jsme tady v té přírodě, že máme ten klid. Slabé stránky, jsme tu na samotě. V první řadě by nám mohlo pomoct, aby se tady udělali nějaký pracovní místa. Aby měli ty mladí kde pracovat, aby nemuseli odcházet. A druhá je zdravotní stránka, protože nemáme lékaře. A chtěli byste žít někde jinde? O tom jsem se kolikrát bavili s dětmama, i tak jsme na to přemýšleli s manželkou, ale prozatím nemáme tady rodiče. A musíme je dochovat. My, kteří máme důchod, ještě se uživíme. Ale ty mladí, kteří nemají čím žít, musí odejít. Kteří nemají druhou podporu, musí odejít. I když ne do Česka, rodina zůstane tady a oni odejdou. Tak to bylo. Dále mi to tady. Tak nashledanou. Vítám vás doma. Pilmec. Můžete, šofé? Kráva. Kráva. Dobrý.
naše klasy. Jeden slepice. Tady jsou slepice. No klaty, že se tady dorozumíme. Že to je česká vesnice. To je jako super, no, že se jede 1100 kilometrů a člověk tady umí česky, nebo se domluví. Všichni vlastně jsou tady z dílny, takže si může promluvit. A to je klad, no. Zápor je, že tady není práce, takže už jsou tady převážně starší lidi. Jsem někde slyšel, že asi 60% už je v důchodovém věku. Takže to je takový zápor, že se jako bojíme, že se to vystěhuje všechno postupně. Že malí jezdí do Čech právě za prací, že tady žádná práce není. A když je, tak vlastně se pracuje jenom na svým a na polích, no. Což ty mladí už moc nechtějí. Pozitivy jsou, že tady lidi jsou křesťani, jsou dobrý lidi. A negativy, že nemají práce, nedostanou tady práce. A jaký vám zápory první říkali, co jste málo práce. Zjistili? Málo práce. Že tady není signál. Nemají internet. A nyní následuje krátký dokument z našeho pobytu v Rumunsku. Těším se, no. Jsem zvědavý, jak to tam bude. Na týhle spím já. Česká kuchyně se mi líbila. Chcete se vrátit domů? Ne. Ne. Byl to pro nás fajn zážitek. A další reportáže můžete v budoucnu shlédnout v rámci vysílání TV Předlice. Naschledanou.